Vemu si jen tyto papíry. Zato se mnou budeš muset do postele, chlapče. No, krasavice, to asi moc nepůjde. Strašně ti smrdí z huby a jsi na mě prostě stará. Jestli chceš, budeme na tebe dvě. No, a ani ne, ale použij aspoň kartáček. Ty jedno oká zrůdo, budu tě sledovat až do konce života. Fuj, to byl smrad.